Nazdar psychopati, máme tady připravené činkose a gumos na cvičení, které si připravil tento mladý nadějný plavčík Heiselhroch a vlastně jeho kočanda Pamela Anderson. Pamela Pamela Anderson, ježiši, Pamelko, nemůžete pít za alkohol, když budete jako zachraňovati. Nicméně, já si půjdu zacvičiti, ještě si pak dám zaplavati a myslím si, že... Děkuji. Ježišmarja, jo, myslíš si, že... No ne, ale jo? Když si ho točíš, tak jako jo. Ten prach jako je úžasný. A je to šmíli chodit. Já si myslím, že dneska budeme spát asi spolu, my dva. No, do písku. A ty jsi někde se do písku, ne? No, ale do písku. Pobucuj mě to. To neočistí. Tak mě to neočistí. No, ale to je to a dobrý? Běž do moře, protože se umejte. Tak a já si zacvičím do moře, dobrý telefon a dneska budeme spát. To rozhodneš ty. Prdeli. Děkuji na shledanou. Tak, a když si dal asi 400 kliků, 400 jednoruček a vypadá na základ. Nicméně... Děkuji, flyer skončil na blázinci ze Somrování. Fakt? Já možná udělám ještě nějaký malý short, já uvidím co. Nějaký pozdrav. Doufám, že to ne z tebe, ale za Leše asi. Co? Je to krásně? Rozkončím na blázinci. A budeme na stejném pokojíčku spolu? Říká. Jo, možná, že je na blázinci, já jsem ho neviděl. Já ho viděl naposled... na nádraží. Jo, já s Ticákem, s Jirkou jsem ho viděl naposled, to už je člověče snad dva, tři, čtyři týdny, tři týdny. Od týdny jsem ho neviděl. Prej, neviděl Slayera. Vůbec. No, ten byl na jednu chodáku a ptal jsem se. On to má, no. To je on, nějaký ty sračky. Lidé, chcete Ticáka k moři? Ticáka, to by bylo extrémní, ne? Ticák u moře, ne? Co on to... No, tak to mluví, ne? On se tu je ty... To on. No, jo. On nevidí, ale... Já jsem viděl kolikrát, jak tam sedí v tým. No za nemocnicí měl pitlík a dejchal to jakoby. No to dělá jeho segra ten taky. Všichni, no. Ruky všichni, no. Tak všichni. No, tak co mi lidé, my budeme stále odpočívat, nabíjím telefon, dobím tady, ještě dobím powerbanku nebo agrobanku, nabíjím na autě, na kapotě. Takže uvidíme, jestli to dobije, protože nemáme power. Nicméně budeme asi zřejmě tady do večera a pak budeme spát do Jituška Hradhouse, máš tam postýlku. A kdyby si mohla chodit, tak tě vezmu do náruče. Já už nemůžu chodit teď. Chodit ti. Já si potřebuji mít nohy. Rum prasknu. Já už si potřebuji mít nohy. Já mám nohy tam, nebo na to se? A já tam mám šampon a... Na nohy šampon? Mám tam pěnu do koupele, tak já potřebuji nohy si umýt. Takže bez šamponu. Pěnu do koupele. Já musím jít do auta. Kde to máš, ty to do nic? No v tašce to mám. Tak máte přesou tašku, nebo ty jenom ten šampon najít? Oranžový šampon. Takže přesu, neplaš se. Chceš ještě ručníček nějaký, nebo to voskne? Já nemám ručník. Tak chceš něco najít? No, nevím. Já už jsem to jeden ručník vyhodil, který byl... Právě tak jsem přišel do auta a řekl jsem, že to je kurva furt smrdí, tak jsem měl tam nějaký ručník. Nevím, odkud jsem ho vzal, kde, ale smrděl tak jakoby za tu chvínu. Tak, když jsem to dobil, tam dobím rohu. Ale každopádně tady je krásně. Jako tady podle mě by se dalo chápat i v noci, protože už není sezóna. Když tady parkuješ a dal by si to víceméně asi kdekoliv. A tam jsou nějaké lidi, ale by si to dal jako kdekoliv. To jsou vlastně jako jejich velké, jejich baráčky, to vím. Ale teď si vím, že třeba, ale to je pohled, ne? Kdy po druhý toto lidé bude? A kdyby si to dal třeba sem, kámo, jo? A teda nevím, jak tady večer promenáda, ale prostě měl sezónu. Takže kdybyste tady dal auto, když auto nevím, jestli tady jako hodné, ale kdybyste tady prostě šel chrápat, tak můžeš chrápat i tady. Každopádně myslím si, že bude lepšejší chrápat v tom hradě, jo? Protože tam je ale, takový ty podlině nohy. Tam je klídeček, můžou tam dělat brikule, můžou tam chrápat, protože Jituška pije rumos, což asi tuším, jak to dopadne. Trošku teda mě sere ty agrobanky, takže nevím, kolik ještě to natočím, už dneska natočím. A zítra se jako nevíte, jak to vyřešit. Jsou ty budliny v noh. Kámo, jak to vyřešit, jo? Jestli se dobije ještě ta agrobanka. Ow! Ta agrobanka, kámo. Venkovní. Jako, co to je, kurva? Větrníky, jako, hele. Jak větrníky jsou. Já vím, jak tady prostě je fakt lídeček, jo. Samozřejmě to je díky, že není sezóna. A absolutně nikdo tady nechodí.
Jakože nevím, teď jsme vyjeli, zrovna tady byl takový vjezd, úplně náhoda, hele. My jsme vlastně vyjeli. My jsme kam vyjeli, ne, tam nebo tak, tam nebo tak jsme vyjeli. Tam jsme vlastně špatně ty slepí a hnedka první. Here you are. Hledy to, to si ještě dáme závěrosy, nebo ne závěrosy, pokračujeme, ale závěrosy. Chápiš to, kámo? Ládiček a Jituška, herci, to jsou lidi na ulici, se kochají, pijou si rumíčka, kouří, ne Malbora tedy mi, ale nevím, co to je, nějaký Kingy. A jsou na břehu italského moře, kámo. Toto, lidé, je možné, hele, jako ty dva papoušáci. Toto je možné jenom psychopatických videosáků a díky vám toto je možné. Samozřejmě, pokud ty videosáky budete sledovat, bude vás to bavit, tak díky tomu tito dva herci se stávají v úzovkách celebrity. Pokud já bych s nimi natáčel, aby je nepodporovali a nesledovali, tak by nikdo o nich nevěděl, lidé. A aktuálně si sedí při západu slunce na břehu moře. A my jdeme opening. 15% baterie. Lásko má, já studňu. To je ono, no. A ještě tam je šampon. To jsi taky? Ne, to je na hlavu. Tímhle tím se utřeš nohy, máme toho hodně, jo? Klidu. Máme toho hodně. Ajo, přesumeš nohy. Hele. Já budu jakoby za vámi a budu zpívat zabavený song. Není! Já budu šetřit. Lásko má, já stůňu, tvoji píseň já tu znám. Tvoji píču já tu se znám. Dnes já budu mít smůlu a Ládíček bude prvopán. Pán. On zalomí svoje kadélko do Jituščiny hoka kika. A potom se k tomu ještě zasměje a bude říkat, já jsem pán, já jsem prostě pán. A mám to v paži, protože je léto a my se... Léto neskončilo. Čo? Zarepujme. Léto ještě neskončilo, my jsme stále v moři, sedíme si na břehu a k tomu pijeme rumy. Jsme ty a já, spolu se budeme množit. Kdo ale bude první v krásné dírce Jituščiny? To jsou jenom činy, které dneska budou v Ládíčkových bujných hormonech se plynout. Já bych mohl být básník. Dáme boudu Ládíčku. Tak ale můžeme zjistit teď, bez té strany, že Ládíček opravdu ví, že je kde? Vidíte ráno, Mare. Správně. Středozemní moře. Ty vole. A kocháme se teď s Ládíčkem, uděláme vám náš pohled. S pískem. Hele. Ježíš, mě se posunula kamera úplně z toho. Ládíčku, co si myslíš, teď, co vidíš ten výhled před námi? Nádhera. Já jsem myslel, jo, tamto. Sama voda i tuž. A jako myslel jsem tu krásu ze zadu Jitušky, co si o to myslíš? Ten pohled, slunce a Jituš. No jo, šlo by to. Jo, myslíš, že by to šlo? No furt je mladá. Víď? Myslíš, že dneska se rozdovádí s ní po večerech? Na zámku, to je scénář. Na zámku. A ty jsi druhý sluha, takže jakože druhý sluha budeš mít přednost před... No tak já tě nechám. Ládičku, mám tě rád, budeš dneska první. Dobrý. Půjdeme do toho. A v čem mám posloužit? No, s Jituškou budeš dneska strávíš noc. Bohužel to máš povysu práce. A co poručí? Mám to prej dobře zaplacený. Naše paní. Paní má, já stůňu. Tak a bude mít krásně umyté nožky. Jituško, pak se ještě můžeš opláchnout tam dole, kdyby náhodou bylo v dole. A ty sleduj. Fotíte, to nefotíte, ne, to nefotíte. Dobrý, pětka jste vyfotili nic, nebo palce, nebo moře. Tak já si mám ještě fotos tady, to se nějaké vidět. Takže já poprosím, protože oni nemůžou zmáčknout uprostřed nosu. Dívej, to je prostě na jejich síly. No proč, ale to se nedá vydělat, takže já si řeknu, že oni jsou drank, ať mě fotí. Tak, 2% baterie a už se mě vybírá ještě další powerbanku, takže mladí lidé se tady baví, já se budu zaběhat a doufej mi, že aspoň ještě jedna agrobanka bude, tyjo, dobitá. Co budu dělat? Teď nevím, kámo.
Objevil jsem ještě tady tu 20 a tam má kilo. 100%, kámo. To už dáme. Je bingos. Ty vole! Nesedím. Ale já jsem byl běhat až tam úplně vzadu a tam jsou takový normálně něco jako tady, ale veliký. Kdyby jsi měl normálně chrápat, to tam jakoby parky, ale vypadá si do toho baráku, ne? Jak já potřebuji z těch prvních chlovek. Tak jsi přijít za tady? Ne, já půjdu tam, jo. To je převlíknout. Budeš chápat asi v tom baráku. Hele, tam by taky to šlo na pláži. Já bych tady sedím tamhle. Děláď a říkaj, půjdu na polobiny, no. Nesedím. Budeš si chápat v tom baráku. Na polobiny, že půjdeme na vajgli. Ale je tam, na jo? Vajgli. Jo, půjdeme na vajgli. Je tam něco podobného jako tady. Ale je to samozřejmě veliký, takže jako jakoby každé tráva. Tam by se dalo normálně spát, normálně, úplně. Hrdci mi tady trošku si dali vajnost. A rumos. Nic mi tady do toho baterie, takže to nějak dáme. Že ty vidosáky, to jsou legendární, to mě mrzelo. Tam zítečku asi budu tahat do toho baráku. No, tak já už se stále dobíjet. A pak si tady dám asi... Jo, fotos, že tady zajdu už Filotskou co nejvíc a postavím se na Filotsku nebo něco. Při západu slunce někomu řeknu, protože tady se mi nefotí, ale jedeme open. Zdravíme Chaos Line. Instagram, podívej se, kdyby chtěl pod mnou Filotsku. Tak ulizal. To. Chceš pomoci Tuško? Ne. Dáš to jo? Já se jenom přeluji. Jo. Chci si pomoct. Chceš pomoct, Jíťo? Ne. Tak pojďme s tebou. Až jsme doprovodíme, jsi nespadla, pojď, kočko. Krásně. Já se vrátím. Já vím, tak já tě doprovodím, já jsem napít. Limonády. A protein nutrition chopu. Jo. Jako psychopata se vystoupil, jako to se dárkos. Je tady hezky? Je tady hezký ládičku? Hezky tady je? Je, yes, perfektně. A ládiček má radost, ne? No ne, ale jako... Co? Ale ládiček má radost? Má radost na ládiček. Tak se baví vždycky. A ty taky to baví, ne? Tady pojď to se máma. Ale půjdeme si do toho baráku si pak lehnout, ne? Doma je na postel. No moc ne, protože mě se mu pilá moc. Malinko. Půjdeme do toho baráku asi. Já teda ráno ne, bych chtěl ale si zabíhat zapalovat, ale to, no, to nemůžu nechat samotný, takže to jedno zabíhám si zapalovat. Ale já bych tam přechrápnul, viděli bychom ráno a podle zítřejšího rána bychom se rozhodli, jestli půjdeme domů, nebo jestli třeba budeme se ještě válet. No nevím, ale... Ale vajnosu je, cigarety jsou, žádlo je, všechno je. Tak se možná polivku dát. Mám čínskou, ale nemám teplou vodu. Jak bychom to vymysleli? Dá se rozdělat oheň? Já se potřebuju převlíknout teďka, jo? Abych rozdělal oheň a do nějakého kastrůlku bych ti to udělal českou polívku. To bych zvládl, ne? Nějaký kastrůl tam najdu. Zvládne všechno, no. Ty... Kastrůl tam zvládnu. A co jsi za hovno? Proč lásko moje? Co jsi za píču? Jo? Já se řeknu Anži až. A když jsi říkal, že se to líbilo ze zadu, to bylo hezké. Já tě nakopu do prdy. Ne, tak pojď se přesvíknout. Hele, a je to krásný? No, ty palmy. Já to nechci všechno Anči, že zápas slunce, dívej se. Za a za náma zápas slunce. A my jsme tady jako mladí, bujní, protože máme to hezky, podívej, hele. A milenci, no. Jsme, jste krásný, jo, děkuji. Yeah. A mě miluješ. Je, my jsme Anči, nedívej se na to, prosím tě. Hlavně to nechápe jako... A souřit můžeme, večer zlehnit. Anči! Já už jsem tu tchyni nabral. Bylo dobrý. No, jo, ne, bylo to dobrý. Už jsi nabral, na, jo. Na hovno. Uj, nechceš to po druhý. Ale znovu jsem to musel vzít, kvůli tobě jsem to vzal. Kde jsem převlíknul? Jdeš? Já vím, že si děláš tam. Jo, já jsem nevzal. Jenom fajíčka. Kde to máš? Co jsi na sebe? Co máš za hadros? Co jsi na sebe? Kde to máš? Já nevím. Jo, to máš v tašce. V tašcule. V tašculi. To máš v tašculi. Hele. To máš tady, ne? Tady máš v oblečení. Kalhoty, rifle. Jo. Pokrý nějaký. Jo. Počkej, já si musím... Pro psychoda tam máš nějaký dárek? Tak, dobře. Hodně nechci. Ti to přemá. Hodně nechci nic. Tak se převlíkneš tady? Tady? O psychoda dárek. Tady se převlíkneš nebo kde? Tady nebo tam? No já nevím. Tak se převlíkni v klidu a já jdu přijdu. Počkej, ale já musím vědět co? Tam máš na zemi, ne? Tam máš, rifle máš tady, a tam máš tričko. A...
Jak flatričko máš tam? Já přežiju i vlastní smrt. Ty jsi přežil i máš nerosa. Jo, dobrý, počkej. I máš nerosa. Namrzená, ale malinko. Já mám polívky, já normálně půjdem do toho baráku, tam ti udělám polívku. Udělám ti normálně polívku. A kde? No to půjdem do toho baráku, rozdělám oheň, nějaký kastrůlek se ženu. A udělám ti, fakt ti udělám polívku. Nekecám. Sedmíkni se. Budeš se stýkat? Nebo to dáš na to? Co je ti potom? No abych viděl, že jsi těma natáčet, abych to na OnlyFans. Já jdu jít kastrůlek. Kastrůlek ti najít. Itálii, italiano. Prosím vás kastrůlek. Co je tohleto? To nepotřebujeme, ale vypadá hezky. Jdeš se přemýkat, ty to? Vemeš to na sebe, ne? Dva suchy, ne? Jo, Ríťa, no, já se převlíknu, ale... Ukáž? To máš suchý už. A co? To máš suchý? Potom vůbec. To sebe na sebe, to je suchý. Počkej, ale já se musím převlíknout. A jak, když máš suchý? Hoď to na sebe, triko a... Já jsem se ho převrát... Jo, obrátila. Jako obrátila. Jo! Jsem nevěděl, promiň. No tak... Dej, jak to má být. Ale to je pohled. To je pohled pro bohy. A víš, že mám podprsenku? Nevíš, co jsi měla? Jo! Nevím, lásko. Vítek se. Kde je hezky? To jsou tady stromy. Je tady člun a má tady vlastně malý bazén. Čun a má malý bazén. Tady je moje snadě, kámo, to je moje snadě. Moje snadě, jo, rožiši. Maminko, já jsem hodný v první cíle, jsem byl sodědničký, ve druhý zlatý, ve třetí už taky moc ne. Ve čtvrtý taky, já jsem i v pátý. Já jsem byl vyznamenání, jo, no mami. Já jsem si myslel, že budu... Prakticky lékař, gynekolog, a mě to myslím, že budu léčit. Já mám hrůzný staré sny, hrůzný strašný sny. Já jsem to sundala, stran mu budlák mě píchnu. Dobrý, já se ležím, nic, co já dělám schválně. Ne, nechoď ke mně, teď jsem se vykni. Teď tady jsou lidi, já jsem si tak schválně. Nahatá. Ty píčo, to já si myslím, že je úplně pryč. Já to na hrdě nechci vám to popisovat. Je to jako... Je to hrozný. Je to hrozný, je to takový zvláštní, no je to... Tam se hrabou klaunovi duely. To je jako když piju vodu z hajzlu s chlebem nebo ty píčoviny, to mě nic nedělá. Zalezl do auta. Já mi se ukážu třeba, jede auto. Auto se vyznačuje, že má 4 kola, volant a řidítka nemá vlastně. Ale mají malinké auta. A je tam slečna, ne, je těžké, tak slečna stále tam něco dělá. Toto je lidé, tyčka, děrku. A je to rákosí. Tady se vyznačuje rákosí, jakože to je stvol a má tyčinku a pestí. Toto je lidé pohled skrz stromy. Jakoby vem si, že to je jakoby skrz chlupy, pí, a všechno i možné a nemožné. A mezi tím prosvítá slunko a paprsek naděje, že my všichni jednou budeme kamarádi, protože víte, že já jsem váš tatínek a že jsem vás všechny spodil. Všichni jste zešli z mého semínka a teď jste mé děti. Váš tatínek vás má rád a chce být váš kamarád. Nebudeme lidé jako nepřátelé, budeme se kamarádit. Budeme hezký, mladí lidé. Budeme mít šlapadílka, každý bude mít šlapadílko. Máš to? Tak si ještě pěkně se uprav. A
Ne, Ježíško. Prostě... Jo, hezký, tak jo. Hezký, slyší ti to, jsi krásná. No, to koupal, ty pak hezčí, jsi třetí? Asi ještě ví, líp. Ty jsi úplně normálně, ty tvary, to je krása, kde se to s tebou bere? Já nevím. Jdeme kam, jaký pán? Já si vyfotím na Felicii. Já vůbec nevím. Já si ještě lichce do moře a jdeme si po své činnosti. Půjdeme do toho, do hrádku. Spinky. Pojďme spinky do hrádku. Spinky. Pojď spinky do hrádku. Takého hrádku. Tam jsme byli poprvé. Dneska ne, ale. A kde máš spát? Prdeli. V tom baráčku, jak tam máš tu postel. No. To je tady, já nevím kolik, 10 hrádků. Ty jsi plázen než větší. Dáme si Martu a zdrfíme. Tak počkej, co jdeme dělat, Jitřiško? Co jdeme dělat? Co? Co jdeme dělat? Lásku, mohem něco. Co jdeme dělat? Tak počkej ještě to, chceš ruma? Chceš ruma Mikula? Chceš ruma ještě? Já nebudu pít, ne, tak, my tam ještě máme. Já si mám tady foto, zajdu si, já si potřebuji foto, kdo mi fotí? Nepřeháně to, já, ale... Já se nepřeháním, lásko, hele, já si to vezmu na sebe. Tak počkej, já si mám foto. Aha, nevím, jsi mám dělat foto. Lásko, jo? No. Říkáš, lásko? No, tak si říkám, mám tě, miluju tě. Já tebe ne. Jsi mokla. Tak jak to uděláme? Jdeme si tam ještě sednout? Řečíš u mě normální blázen. No. Dáme si něco dobrého k jídlu a učím čínskou polívku na ohni. No. Dělal jsi to někdy? Čínskou polívku na ohni? Rádičku, taky se asi to bude. Ty se šumí jenom mají blázen. Rádičku, půjdeme za chvilku. Rádiček se tě budem nebojí. Tam večera. Tak já si mám foto tady už filckou. No. Tak počkej, já se převlíknu. Počkej vteřinku, momentos. No. Vem si, a to není tvoje bunda, mě nevadí, to je tušky. Tam máš to tričko si vem. Jo. To modrý tričko si vem. Boty, plavky, počkej, já si mám tepláky. Moment, převlíkneme se vteřinečku. Já jsem tady malinko zapas, zahníka. Chtěl jsem si udělat foto, tady jsem zajel. Nemůžu se vyhrabat, takže já zkusím to, hladičko, jak to udělat. Kdyby mě strčil, a já musím malinko jít dopředu. Dopředu a pak tady z toho bych pak už vyjel. Počkej, já to zkusím stoupnout. Prdele, vole, poupičovinu. Počkej, Tuško, dvě stranou. Jo, to já zkusím stoupnout, jestli to půjde. Pozor, Tuško. Tohle jsem těla fotu, debil, vole. Já jsem zaplatil jenom na břehu, kámo, to nemyslíš, vole. Já jsem takový debil, vole. Co, já jsem takový debil, jo. Podívej ty, vole, jak si tam zapadnu. Kdyby tady pomohli, vole, to vytlačit? Jo, zatlačit můžem, ale jako nevím, vole, jestli to půjde. Počkej, ne, ty ne? Voní asi. Prtále, vole, kurva, počkej. Pár metrů zpátky a... Vím, že já teď potřebuji tady z toho vyjet. Jsem zapas. Čekaj, jsem si mohl to vytlačit. Jo? Jo, ok. Zkusíme to, jo, vytočit. To je pro my friend, chaos line. Thank you very much. That your son? Son, je? Yeah? Tak son čel pro Anu a nějak to vymyslíme. I'm crazy man. I'm crazy man. Jo? Bude to pomalu. Říkám celou dobu, že potřeba Anu. To je forma, jak on si to udělal? Designer. Uděláme to, bude to OK? Bude to OK? Zkusíme to. Vole. Jo, vyhrabat. Vole, takovou píčovinu. Tak, pokud chcete vidět, jak to dopadne, se budu další. Každý naleje svoji pochutinku a připijem si na to, že se nám akce povedla a závěr bude, pokud se nám to povede, přípitek už u Meissnera pod mostem. Takže chlapáci, na moc, ano, na ano, a na Československou Socialistickou republiku. Na moc, máte, ale mi to na moc. Všechny vás spasím, celý svět. Doufám, že to bude.